Ahoj, opět se hlásí doktor Z s dalším dílem z Stellaris a z DLC Nemesis. No, druhá válka kobariánská. Začali jsme s ní minule na streamu v úterý. A jo, nevypadá vůbec dobře, nevyvíjí se to vůbec dobře. Šli jsme do toho, protože Paliriani byli ve válce s dalšíma třema frakcema, tak jsem myslel, že budou oslabení, chvilku byli oslabení, pak válka skončila, oslabení už nebyli a pak se po nás vrhli plnou silou, která je téměř dvojnásobná vůči tomu, co máme my. Takže jo, zupa. Takže teď jsme přišli o několik soustav, o jednu podstatnou soustavu, naší hlavní tady v tomhle regionu, Andak. Dobili i další tyhle ty menší soustavy. Tady se zastavili a letí zpátky. Tady začali útočit na Mintaku, kterou jsme dobili. To je jedna z mála soustav, který jsme dobili. Ta flotila měla, když tam vletěla, sílu 6300, stanice má sílu 8400. No, uvidíme. Pravděpodobně to prohrajeme. Nejspíš mu pomůže i tahle flotila. I když ona přiletěla, pak zase letí zpátky, tak nevím, co tady vyvádí. No, já se tady snažím znovu nějak dát dohromady. Vrátili se nám naše dvě pocuchané flotily. On je problém, že on nejenom, že má sílu, nebo má převahu početní. Ah, shit, ok. Tak jsme prohráli, fuck, ok. Bílej mír, protože byl moc dlouho, byl exhaustion velký, ok. Jo, tak to je skvělý tohleto. Já jsem myslel, že to stihnu ještě dobít zpátky. A já to dobít zpátky nestihnu, takže teď mi claimuje spoustu dalších systémů, soustav. My jsme dobili teda Mintaku a Tem, což je skvělý, ale mi to naprosto k ničemu, protože se tam nedostanou, nebo jako dostanou, oni jsou teďka otevřený hranice, že jo, myslím, že no, na 10 let minimálně budou otevřený hranice, ale to mi je tak nějak asi jako fuk, no. Jako takhle, no, nepřišli jsme o žádnou planetu. Přišli jsme o pár jako podstatných, nevím. Přišli jsme o pár soustav, to je dohromady 8, 16, 22 energy kreditů, 5 fyziky. Jako, stanici velkou, o tu jsme přišli. Jo, to jako jo, no. Šajze, no. Já jsem začínal na streamu koketovat s myšlenkou, že teda se na tuhle sérii vyprdneme, že... můžu to dát dopryč? Nemůžu to dát dopryč. Že prostě to nemá smysl dál. A kolik tady je? 50, já potřebuji 48. A rozjedeme novou sérii, kde snad bude větší, řekněme, štěstí na... Počkej, tam je víc toho. No, teď to říkám. Bude větší štěstí na nějaké umístění, protože tady jsme fakt vyžrali docela dost špatný umístění. No. Docela dost jako špatný. Já nemůžu stavět ani novou stanici, pač už jsme přes limit. To taky blbý. Tak pojďme, máme 10 let míru, teďka s nima minimálně, oni posílili akorát. Tady je, proč je to tak silný? Tady nejsou platby, on tam má tohle, ok. No, tady hodím shipyardy 2 asi. A hodím tady disruption fieldy. Jde k ničemu tyhle věci, to pak přestavíme nejspíš. Co jsme získali? Získali jsme nějakou vědu, ok, jo, super. Hele, bitevní lodě můžeme zkoumat, ty krásou. Ok. Pojďme je vyzkoumat. Já jako, nevím, no, já budu... Jako nechce se mi to končit, nechce se mi to rušit. Tahle série. Ale stejně tak zatím jako nemám úplně jasno v tom, kam to spěje. Jo, jako... Co tu můžeme dokázat aktuálně? To je prostě moje teďka taková jako... nějaká... Tak jako myšlenkový pochod. Co tu vlastně budeme dělat? Netuším. Já potřebuju přidat tohle stop. Dejte tam genovou kliniku asi, co? Tam mi přidá i amenities, to je fajn, dobrý. Tak, projdeme planety. Jo, protože jako rozšiřovat se nemůžeme. Ekonomicky jsme slabí. Vojensky jsme slabí. Takže jako spoustu věcí tak nějak, nevím, jsme slabí. Neuděláme. Science Division report success. A... Velmakosa nám zavřeli hranice, ok. Plasma thrower je dokončený, to je dobrý. Nový štíty, zero point, reaktor, to můžeme vyzkoumat, to bude hnedka, nový lasery, research station output. Můžeme jít prostě do výzkumu a asi jako to hrnout možná, co? Já nevím, no. Zkusme to hrnout teďka do výzkumu, co nejvíc to půjde. Poslední distrikt volný, housingu to je docela dost. Dáme ještě ten industriální. Tak, tady nemáme žádný volný pracovní místa, pojďme postavit tuhle budovu. Tady můžeme upgradeovat, tady můžeme postavit na plyny budovu, to potřebuju. Budeme potřebovat nejvíc, budeme upgradeovat, že jo, tyhle ty gridy, ty energy gridy, ty potřebují plyny a budeme upgradeovat vědecký laborky. Tady uděláme laborku pravděpodobně, research lab, výborně, zero point, víte, to nemělo ani smysl zkoumat, protože to vyzkoumáme díky těm troskám, který nacházíme, jo, zkoumáme furt tohle. Tak, je tam ještě něco? Nebo jsme to dokoumali už všechno? Všechno jsme to dokoumali. Čeče, já nevím, já toho vědce asi pošlu do pryč. Proč je zbytečný, aby tam byl. Upřímně nevím, jestli kolonizovat tu planetu, jo, jako... Co tím získám, když ji kolonizuju? Protože oni můžou docela taky velmi snadno přijít. Takže... někdo nám zemřel. Vyslanec, ok. Minor military sanctions. Hiranská republika, denouncement. Ok. Hiran je tohle, jsou docela silný. Jako diplomaticky máme tíhu, my máme 2000 tíhu diplomaticky, jo? My nejsme jako žádný. To, ale nemáme, nemáme tu důležitou tíhu. Diplomatická tíha je fajn, ale je vám k ničemu. Rozhodujou zbraně stejně vždycky. Můžeme se pokusit prostě ekonomicky jít nahoru, ale... Uvidíme. Jako nejsme zničený, za 10 let nás pravděpodobně čeká další válka, takže to se musíme na to připravit. Já další Starbase získám pomocí populací a pomocí vlastněných systémů, což je mi k ničemu populací. Takže možná tím, jak porostou populace, tím i mi možná přibude nějaká kapacita ještě jedna. Další vyslanec. S těma vyslancema něco bych mohl dělat, jako zkusit tu špionáž tady víc rozjet, ale ono tady pořádně nic není, můžeme získávat informace, můžeme zkusit získávat další asety, jako asi jediný, co můžeme, stojí to 1100 energy, to je v pohodě, odpalte to, zkuste to. A třeba získat ten sabotážní aset nebo něco, jako já nevím, jestli tam jde vyloženě dělat nějaká jako akce, která mi pomůže v něčem. Krás technologie můžeme potom případně zkusit ještě ozbrojovat tady tyhle Arm Privateers. Jo, to vytvoří nepřátelskou flotilu. OK, je zajímavý. Ale bude určitě slabá, bude určitě relativně k ničemu. Můžeme třeba u Enharanů krást technologie, myslím, že ne. Nemůžeme, protože nemáme toho borce tam. Ten asset. Na to já mám tady tenhle asset, který bych potřeboval tam, a tenhle, který mi tady k ničemu. Jinde asety, tady mám sabotážního. Jsou naši spojenci v podstatě, jako. Já u nich nechci dělat nějaký. Můžeme ještě začít budovat třeba u Hiranianů. Suspicious, Spy Network, jasně, tebe máme, tak ho tam dáme, build, zkusíme budovat, zkusíme získat informace, získat asset, jo, on musí teprve vystavět tu, jo, my potřebujeme infiltration level 30, ok. Oni mají docela špatný kódování, encryption, tak to by nám mohlo pomoci. Víme, jaký třeba my máme encryption? Jako víme, jak my jsme na tom, aby na nás jako nikdo nedělal tyhle nesmysly. Wait, what? Při té karav... He? Jo, to je zaškrtnutí takhle, ok. Unavailable. Nemůžu špionovat sám sebe, to byste se divili, jo. A já chci vědět, jakou mám jako špionáž. To se nedozvím? Okay. Dobrá, ships refitted, no tak máme teďka sílu 8201, flotila plná křižníků 8200. Můžeme si vyobchodovat třeba se Sildusem a my vidíme jejich flotily, ale jenom civilní. Tady vidíme teda Palerianskou, ale to vidíme, protože máme tohle 100. Kurník. Jako můžeme budovat ještě, upgradeovat stanice, ale já teďka potřebuji aktuálně vybudovat to lodě. Počkej, takže tebe dáme trošku stranou, ať se mi tam nemotáš. Tady máme dvě loděnice, to je fajn, pojďme budovat cruisery disruptorový, to je taky fajn. Tohle je Ancient Tomb, Zarklana, to jsme měli minulý let's play, já to nebudu pročítat, získali jsme relik, hlava Zarklana. Jo, a to jsou ty... Watchers. To je Fallen Empire, Holy Guardians. Tak, budeme získávat Spiritual Ethics Attraction, ty půjdeme na spiritualisty. A máme relik Hlava Zarklana, která by umožní, když ji aktivuju, spawnovat malou flotilu Fallen Empire. Což jsme zjistili, že stojí velmi za prd. Nebo velmi za prd, no, není to nic extra. Možná teďka v tomhle stavu, kdy jsme, by se nám ji docela i hodila, možná, já nevím. Já si teďka nepamatuju, tyjo, jestli mi zůstane ta flotila, anebo jestli... Jak to funguje? Tady to nepíšou, tady jsou keci. Jo, jestli když ji spawnu, jestli mi zůstane ta flotila, anebo jestli zmizí, jakmile přestane být aktivní ten. To zkusíme, hele, zkoušíme, uvidíme. Zarklan wills it, aktivovali jsme to. Hele, Zarklanovi pilgrimové osadníci, tyhle, ok, spawnovala se, dobrý. Asi jako u nás, naše, 7000 flotila, ty vole, ok. Tyhle, my je dostaneme ještě, ty šmejdy, jedny šmejdský, tak, mobilizace, jo, acknowledged. Finished. vtipný, že máme Zarklana dvakrát po sobě. Můžu si já naklejmovat zpátky, nebo musím si já naklejmovat? Nemusím, ok, zpátky ty soustavy, dobrá, dobrá. Máme docela dost influence totiž. Jak jsme na tom s těma... frakcema? Tahle je brutálně jako absolutně support 77, Alien Protection Council. Koukněte, kolik má věcí, tyhle, ten nesmysl. Federace, to chci já udělat už od začátku, do prčíc, nový kontakt, to už neuděláme. Finders Keepers, excellent. Indirect Xenology. Legislative Passive Study stands on native influence will please. OK. To můžeme udělat. Passive Study. Počkej, Passive Study znamená co ale? Policies. Free from the control of design, active study, unlock the secrets of the universe and observation station can perform, observation a limited passive study cannot invade. Já nechci invade, já nechci to, já nechci dát invade, dáme pasiv, yes, cool. Tím pádem si zvedneme trošku, zase s nima support, approval a bude super. A jo, tady máme kytička LG, nám tady Church of Peace Traditionalist, tady nějaký náboženští fanatici nám tady do nový kontakt Federated Recent Enlightenment, Alien Previous to Wonder of Space Age, Enclaves Incorporate, Keep Any Enclave Stations Within Our Borders Facility. OK, to nevím co to je, to mi nechci zjišťovat. Tak, jasně, good. Dobrá. Pokračujeme. Tak zkusím vydindat, ale ty minerály jsou na nule, do prčic. Tady potřebujeme ten stavět. Na moment tam nemáme populaci, to je problém. Science Division report success. Jasně, výzkum, research speed plus 5%, to beru, tyjo, encryption, to by tebe nebylo špatný, ty bláho, teďka aktuálně. Ale výzkum je výzkum, jedeme do výzkumu. Tak, Commence Operation, tím pádem získáme asset, výbordelně, jaký jsme získali asset, Infiltration jde dolů, to je v pohodě, asset jsme získali zase ten stejný, prčic. Zkuste ukrást technologie, bude to s nějakým assetem, jaký je rozdíl mezi Warrior Drone a Synapse Drone? Government Operation Skill, to je asi Government Operation Skill, ne? OK, jo ne, to je skill bonus. To je furt hell obtížnost. S těma asetama to nepůjde. Dobrá, to je jedna věc, druhá věc je ještě, počkej, co tohle, co jsem dal? Já jsem to dal jako Foundry Station, ale já budu potřebovat asi tu Mineral Station brzo, což mi připomíná, že bych mohl asi udělat další habitat. Tak, tradici máme výbordelně, tak co půjdeme, hele, harmonie. Harmonie, to jsme adoptovali, že jo, už vlastně. Takže tady si dáme, to bylo to jídlo. Government Ethics Attraction, Increased Leader Lifespan, the time it takes, Unemployed Pops, Demote. S tím problém nemám, demotování populací. Že bychom se šli připravovat na válku. Pojďme se připravovat na válku. Mír je období, kdy se člověk musí připravovat na válku. Laborky. Kde je laborka? No, to je tady. Okay. Laborka, my konzumujeme spotřební zboží nějaký, dobrý. Tady dáme další. Tady jsou ještě sice dva nezaměstnaný, ale to nevadí. Tady nám dochází housing a tohle, takže tady postavíme tenhle distrikt, výbordelně. A amenities tu je na nule dokonce, do prčic. Můžeme tady vykopat něco? Nemůžeme. Tady potřebujeme ty bažiny. Leviathan defeated. A Xildařani porazili Leviathana, tak to jsou takhle silní už, jo. Ty kráso, okay. Jak my jsme silní teďka vůči, když jsme si spawnuli tu flotilu? Ekvivalent, okay. Teď jsme to získali, ty bláho. Teď jsme mohli počkat chvilku. Máme 16 tisíc flotilů. 17 tisíc flotilů. Science Division report success. Okay. Dobrá, jídlo jde do plusu, to je fajn. Je tady bažina, není tu bažina, je tu habitability, to by nám trošku pomohlo. Faction influence gain, to je docela dobrý, ale máme influence, nemáme špatný, tyjo. Fleet command limit je fajn, aspoň budeme mít větší flotily. Kurňa, to je taky dobrý, ale Deep Black Side, Stability, plus 5, Cover Negative Attraction. Kurňa, to tam bude ještě, já dáme, připravím se na válku teďka. Výzkum válka, výzkum válka, výzkum válka. A ekonomika. Tady potřebujeme postavit těžařský distrikt, teda taky. Sice tady nemáme populaci, ale to nevadí. Těžaři jsou tady zaměstnaný. Můžeme pak dát prioritu na těžaře. To by taky nebylo asi špatný, aby se tam primárně, protože klerky tolik nepotřebujeme, jídlo teďka máme taky, jídlo je na tom taky dobře. Já jsem si chtěl podívat tady na tohle, kde máme karavanu, koupit si mince za 2600, otevřít relikviář a hudbu, ok, silence. Si dáte srandu do prčic. Prčic. Dobrá. Jak jsme na tom se vztahama? My zvedáme tady vztahy vůbec, nebo jak to tady improve relations nezvedáme, co? Offer trade deal, my můžeme nabídnout třeba Active Sensor Link na 10 let. To bychom si mohli zvednout s tím vztahy, ne? Tady... ty jsou hrozný, no, ty jsou nebezpečný. To vzali, dobrý. Sildusanů můžeme taky dát, aby se nám zvedly vztahy, offer trade deal, 10 let sensor link, které si se nám to zvedne, no, asi by mělo. 3581. Hmm. 517. No, my budeme moct spawnovat teda tu flotilu relativně pravidelně. ...1800 ještě dní. Nebo jako relativně pravidelně. Pravidelně, ale relativně za krátkou dobu jsem chtěl říct. On to je docela dlouhá doba. On tady staví všude stanice, to je šmejtkovně, tak to opevňuje tady. Ty vole. To bude pak moc velký hardcore se tím dobít. Já potřebuji tady vybudovat stanice, ale jsme přes limit. 243 populací máme. Freed Dragons? What? Osvobození draci? Aha. Jak to, že on mi může zkoumat moje... Počkejte, já můžu taky? Nebo jako, co to je za bordel? Já nemůžu survejovat systém, ale on tady survejuje systém. Ne? On... Počkej, prozkoumává systém, nebo co dělá? Sildus, Hiran, ok. Tak, kolik máme tohohle? Tohle musíme upgradeovat, to je jasný. Výborně. Tak my máme, co vidíme vůbec za zbraně? Bitevní lodě, do prkínka, ty kráso, to je masakr, shit. Haha, ty vole, tak to je ústý, ok. Tady přiřadím velitele, admirál Ordel tomu bude velet, převezme velení této mimozemské flotily. Tak, tady vzniká další flotila. Máme nějakého zajímavého admirála? Rozhodně ne, takže smůla. Samá rivalita tady všude. Můžu to upgradeovat, když se upgradeuje stanice? Můžu, ok, dobrý. V pohodě. Ship design, disruptorový křižník. To je naše novinka, to je dobrý. Fire Ray Chance to Hit, ok, v pořádku. Ships refitted. Dobrá, dobrá. Nice, nice, nice. Ok, jsme na tom. Tady mi chybí housing jedno. Teď otázka, jestli je lepší postavit housing tímhle City Districtem, který mi přidá klerka jednoho. Který mi přidá... Ačkejte. Fleet Command Limit, super. Hele, bažiny, to potřebuju. Starbase Capacity, to potřebuju ještě víc, ale... fuck. Ok, jdeme na tohle. Jo, jako jestli je lepší tady postavit City District, který mi teda přidá jednu pracovní místo, odemkne slot, který už mám odemklej stejně, a přidá 5 housing, anebo ten slot zabrat rezidencema, který přidají amenities a 3 housing. Asi dáme Luxury Residencies tady, když se mi zvedne housing, protože to pak můžeme upgradeovat a ono to bude přidávat amenities aspoň, to bude fajn. Já jsem těsně ještě před válkou, před tím koncem, aktivoval tyhle, jsem na to úplně zapomněl při válce, jsem to aktivoval a je to úplně k ničemu teďka, že jo, aktivní. To mi přidá sprawl, to nechci. To nechci. Upkeep nechci udržovat. Co já mám aktivní? Jo, Ethics Chief Attackers, ok. Minulý zemřel, dobrý. Jakou máme tu diplomatickou tíhu teda teďka aktuálně? Ale co se hlasuje? Hlasuje se něco? Hlasuje se tohle? Já zase nehlasuju. Denouncement Hiran Republic. Oni jsou proti chudáčů, tak budeme hlasovat taky. 2300 máme, tyjo. Dobrý, dobrý, jako... Není to úplně marný, jako, není to úplně marný, co se týče té diplomatické tíhy, ale ten zbytek je takový trošku horší, no, tam to pokulhávám. Stanice to páslo, to víme, dobrá, máme nějaký tady... Alois, Kobariánská unie a bitevní lodě. Vy taky? Ne, vy ještě ne, ok. Plasma thrustry potřebuju nový už. Habitaty budeme potřebovat vyupgradeovat, jasný. Strikecrafty, zatím na tohle úplně nejdu, ale mohli bychom to zkusit. City housing je dobrý, ale zatím ne. Plasma thrustry, potřebujeme se pohybovat trošku rychlejc. Tak, kde máme ship designer? Zde. New design, battleship, small, medium, large. Jakou mám výhodu mít small, medium, large? Já udělám artilérii. Já mám protonový launchery. Děláme artilérii. Čistě bitevní loď s artilérií uděláme. Co to má? Chance to hit, fire rate, to je dobrý. Weapons range. Přidat ještě weapons range a vystřelili ještě z větší dálky. Ale chance to hit je důležitější. OK, weapons range už je tak slušná, 130 bude daleko. Dobrá, tady máte štíty, tady máte pancíř a tady máte auxiliary fire rate. Chance to hit ještě větší, tyhle, OK, cool. Battleship a ne, tohle, dej to tam zpátky do prčic. OK, tak nic. Battleship, arty. Tak, OK, safe, cool, auto upgrade, jasný, safe, yes. Nazdar, bazar, ten auto battleship, jak to vytvořil? Takhle, klasicky. OK, bez tohohle. OK, dobrá, smazat. Dík. Tak, další battleship. To bude nějaká klasická battleship kasy, která bude uvnitř boje. Už nás musíme SM... Co se stalo? Jo, volby budou, OK, já to zapauzu. Medium, já nemám ty letadlový ty, no, tak to, na to možná dlabeme zatím. Jo, by bylo dobrý, ale já nemám, musím upgradenout možná. Tak kdyby to bylo takhle, já mám šajze, jo. Large. Plasma throwery, jak jsou na tom vůbec? 72 až 150. No, damage je nižší. Štítům to nic nedělá, ale 150 armor damage vůči tomu a tomu. OK, to je slušný. Střílí to za každých 5 vteřin, přesnost je 80%. Můžeme dát nějaký plasma throwery. Na large. Medium třeba. Pak potřebujeme něco trošku víc dát proti štítům, nějakou damage, aby byla proti štítům. Což je tohle 100. Takže tady dáme medium, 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 medium. A zbytek třeba osadíme laserama. Boom, boom, boom a boom. Co? Bude úplně šajze, já vím, že to nebude mít to nejlepší damage a blá, blá, blá. Mně to je jedno. Battleship. Jak to nazvat? Battleship Classic. Basic. Tak, Basic. Jopčkej, auto upgrade, cool. Yes. A ještě dodat štíty. Tohle. A tohle dáme. Ne, já nemám shield kapacitátory, ty by se hodily na tuhle stup, protože ta bude tak jako blíž trošku tomu boji. Dobrá, a ještě se pojďme podívat, teda 135,07. New design, battleship a dej mi autocomplete. No to jsem udělal já předtím, tyjo. Proč tenhle autocomplete? Proč tenhle autocomplete je jiný než ten předchozí autocomplete, co se tady objevil? To nevím. Dobrá, ale zkusme udělat tohle z toho. Zkusme udělat medium sloty s tím, že tam dáme X, tohle. Takhle a tady dáme tyhle ty šmejdy. To je lepší, no, než tamto. To je lepší než tamto. Tady jde ale o to, že přestože jakoby tady papírově je to větší damage, tak ten plasma thrower bude dělat 100% navíc damage, že jo. Pancíři, až se probojím štíty a 50% navíc hull damage. Já potřebuji něco, co bude dobrý proti štítům. Void beam by to chtělo, no. No nic, tohle nechci, to smažte, dobrá. Takže budou volby, byly volby, what? Kristián byl zvolen, what? Počkej, jak to, že jsem nebyl spraven o tom, náš admirál vrchní byl, ok, fuck. Vrchní admirál byl zvolen do shit. Takže aktuálně Belmakosa už nejsou Custodian. Okay. To je časově omezený, anebo... Nebo... nebo někdo odvolal. Já můžu dělat emergency election, to by šlo teoreticky. Co ty máš za agendu? Je tady někde agenda? Tady agenda, security borders. Defense platform build cost, defense platform damage, defense platform hull points. To je skvělý, ale já nemůžu ještě platformu, já to nemůžu stavět ještě. Tady budeme stavět taky platformy, takže to je další věc, ale ok. No a teda nikdo tady nevelí té flotile, že jo? To je super. Můžu někoho jako narekrutovat zajímavého? Ship upkeep, to je fajn. To bych mohl narekrutovat jenom kvůli to. Počkej, to bych mohl narekrutovat teďka, aby jako... Protože máme ships je... 171. Celkově teda, no. Když ho rekrutuju jenom, aby tam seděl prostě a udržoval tu flotilu, tak ušetřím, protože náklady za něj jsou nižší než, no, přidalo 4 energy kredity. OK, cool. Můžeme udělat takhle. Dobrá, hele, hodin jak na kostele. Přišli jsme 1, 2, 3, 4 soustavy, 2 jsme získali, ale 2 jsou odříznutý. Asi úplně, tady můžeme stavět platformy, už tady budu stavět platformy jak diví. To bude tak opevněný, že to bude úplně jedno. Máme tady ten observation post, je to tam postavený? Je to tady postavený, 8 society nám to přidává, no. Já nevím, jestli to chci kolonizovat, asi úplně ne, asi je to zbytečný to kolonizovat. Musíme zadat nějaký další akce, abychom dělali, hele, on je inferior najednou, what the fuck, je v někým ve válce, není, tyjo. Můžu s ním jít do války aktuálně, nebo když s ním můžu jít do války, declare war. Tady, 2351, což je za 3 roky, ok, cool. Můžeme mu zatím poslat starou dobrou urážku, insult, tak. No dobrá, tak jo, hele, ještě to nebudeme vzdávat úplně. Ještě to nevzdáme, ještě je šance, jako nejsme slabí zas tak, ne? Mně přijde, že my nejsme úplně zas tak slabí. Teda jako když samozřejmě tady Xildařani, jako jo, to je něco jiného, ale... Jako, no, jsme slabí, no, ale... my jsme průměr, mi přijde. Mi přijde, že my jsme průměr. Nižší průměr. OK, jsme v té nižší... OK, jsme docela slabí, no. Jako když se kouknu na galaktickou komunitu, tak máme 2400 diplomatickou tíhu. No, 6 říší je před náma, 4 za náma, takže jako jsme v té nižší polovině. Jsme v té horší polovině, řekněme, že jo. Ale zase si musíte všimnout, že za náma jsou všichni, kdo jsou prostě... My jsme nejmenší asi. Jsme jedni z nejmenších, Paliriani jsou taky malí, no. Ale, jo, no. Ty vole, Xildařani, to je... OK. Nope. Jako jestli s tím někdy bude válka, tak jsme skončili. Hele, konec, zvonec. Přetahuji 3 minuty už zase. Uvidíme se na streamu. V sobotu, nějak před 8 začne Stellaris. Stream ale začíná od 18, tak přijďte už od 18. A... Jo, já vám děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video. Pokud se vám líbilo, dejte like, napište komentář, přijďte na stream a my se uvidíme zase někdy příště. Tak čau.